Ahoj, srdečně vás vítám u prvního letošního příběhu. Doufám, že jste prožili svátky ve zdraví a klidu, právě tak, jak jste si přáli, a nyní jste připraveni ponořit se opět do temnějších vod historického zločinu. Dnes na nás čeká stará dobrá Anglie první poloviny 19. století a vražda motivovaná těmi nejnižšími pudy. Bylo úterý 27. května roku 1817, den po svatodušních svátcích, když cestář George Jackson mířil jako každý den kolem 6. hodiny ráno do 11 kilometrů vzdáleného New Hallu za prací. Kousek od cesty zvané Pensmill Lane, po níž právě kráčel, zůstaly v zemi po těžbě jílu 2 hluboké jámy. Jedna byla nyní vyschlá, ta druhá zcela zatopená vodou a částečně ukrytá za hustým křovím. Donedávna byla využívána jako zdroj bahna, které se v té době používalo k hnojení polí a zahušťování mazadel v nedaleké drátovně. Jindy by Jackson to místo minul bez povšimnutí. Toho dne však upoutal jeho pozornost jakýsi barevný balík ležící v houští. Z větší blízkosti poznal, že jde o dámské šaty svázané do uzlíku, slaměný čepec se žlutými stuhami a pár bílých kožených střevíců. Jakoby se zde jakási dáma jen tak mimochodem vysvlékla a šla se smočit do studené vody. Když však boty zvedl, všiml si, že se na bílé kůži skví několik rudých skvrn připomínajících krev. Vše bylo rovněž vlhké od ranní rosy, věci zde tedy musely ležet přes noc. Jackson tedy udělal to, co by na jeho místě bez pochyby učinil každý. Začal hlasitě volat pro případ, že by majitelka onoho šatstva ležela někde poblíž zraněná v remízku a potřebovala pomoc. Odpovědí mu však bylo jen ticho a ptačí zpěv. Vypravil se proto do Pensmill, rozsáhlého komplexu sestávajícího z panského sídla, statku a drátovny, kde žil jeho známý 40letý dráteník William Levell. Ten se právě chystal do práce, když jej Jackson zastihl. Souhlasil však, že vyrazí o něco později a muže na místo doprovodí. Co kdyby přece jen došlo k nějakému neštěstí? Teprve cestou si oba muži všimli krvavé čmouhy klikatící se od pěšiny k houští. Jako by zde někdo táhl krvácející zvíře. V trávě poblíž jednoho ze stromů se pak nacházela zaschlá kaluž, kterou oba vyděšení muži později líčili jako velké krvavé jezero. Přestože však ve skutečnosti nebyla větší než podšálek, nebylo již nejmenších pochyb o tom, že zde došlo ke tragédii. Levell tedy zůstal na místě, zatímco Jackson pospíchal zpět do osady zburcovat místní obyvatele. Dráteníci Joseph Bird, James Simmons, Thomas Haley a John Ray se k němu ihned připojili, jiní zase běželi vzbudit majitele drátovny pana Josepha Webstera, jakožto nejvýše postaveného člověka v oblasti. Když se společně vrátili na místo a pustili se do průzkumu terénu, všiml si jeden z mužů, že husté křoví lemující svažitý břeh zatopené jámy je v jednom místě rozhrnuté a větévky polámané. Ve vodě však nebylo po utonulém těle ani památky. Muži se proto dohodli, že je nezbytně nutné propátrat též prostor pod hladinou. Zatímco James Simmons pospíchal do své chalupy pro hrábě, Levell a Bird se vydali na obchůzku po okolí, doufajíce, že neznámou přece jen naleznou, zřejmě vážně zraněnou, ale stále živou. Zpočátku usuzovali, že musela přijít po pěšině ze stejného směru jako prvé George Jackson. Vydali se tedy po pěšině Bell Lane směřující na Erdington. Když však míjeli sousední pole, pochopili, že se zmýlili. Dotyčná vůbec nepřišla po cestě, nýbrž po poli a zjevně nebyla sama. Vlastník půdu nedávno zoral, v hlíně se tudíž krásně vyjímaly hned 3 linie stop. Jedny samostatné šlépěje dámské, druhé větší a hlubší nepochybně patřící muži a dvojice stop společných
od místa, kde se ti dva setkali, a dál pokračovali po okraji pole vedle úhledné krajní brázdy. O rozvážné večerní procházce ovšem nemohlo být řeči. Dle těchto stop bylo zřejmé, že ač chvílemi kráčeli spořádaně vedle sebe, místy se žena dala do běhu a muž ji začal stíhat. Na některých místech to dokonce vypadalo, jako by ti dva spolu tančili či zápasili. Bird s Levelem sledovali šlépěje až k rohu sousedního pole, kde se opět napojili na pěšinu. Kousek odtud, nedaleko cesty, pak spatřili na palouku místo se zcela zválenou trávou, připomínající svým tvarem ležící postavu. Jako by zde jedna osoba tu druhou povalila na zem a vahou vlastního těla vtiskla její obrys do vlhké trávy. Simmons se mezitím vrátil na místo, kde několikrát zkusmo ponořil hrábě do vody, avšak bezvýsledně. Až na třetí pokus se dřevěné zuby zachytily o cosi těžkého a muž s vypětím všech sil začal břemeno táhnout k sobě. Po chvíli se na hladině objevila růžová látka a pár porcelánově bledých končetin. Byla to mladá dívka, oděná do růžových šatů a krátkého empírového kabátku červené barvy, v níž William Level okamžitě poznal Mary Ashfordovou. Bezmála 20leté děvče z nedalekého Erdingtonu, které tam před pouhými několika hodinami vytáčel v kole na svatodušní veselici v zájezdním hostinci Treetons, který byl ovšem mezi místními znám spíš jako Tyburn House. Bylo nadevší pochybnost jasné, že dívka nespadla do vody nešťastnou náhodou a k zatopenému lomu nepřišla po svých. Na svahu stále ještě rozměklém po nedávném dešti se nenacházely žádné její stopy, za to přímo na břehu jeden hluboký otisk levé mužské boty. Právě když muži vytahovali bezvládnou Mary z vody, dorazil na místo Joseph Webster. Soudědle kabátu ledabyle přehozeného přes noční košili jej jeho zaměstnanci vyrušili ve chvíli, kdy se ještě oddával pokojnému spánku. Webster zděšen tímto nálezem okamžitě převzal vládu nad situací a instruoval své muže, aby chvátali do Birch's Green, kde přebýval soudce William Bedford, a spravili jej o nastalé situaci. Další dvojice se pak měla vrátit do drátovny a přinést staré dveře, které byly již několik týdnů vysazené z pantů a nyní by mohly posloužit jako nosítka pro nebožku. Zpráva o utonutí Mary Ashfordové se po vsi pochopitelně velmi rychle rozšířila a lidé pospíchali na místo, aby zjistili, co se stalo. Jak dav na místě rostl, snažili se Level s Birdem ze všech sil zajistit, aby vesničané nepoškodili nalezené stopy. Dobře věděli, že by se v budoucnu mohli stát během vyšetřování klíčovým důkazem. Joseph Webster si je také ihned se zájmem prohlédl. Vypadalo to, jako by se vrah nesoucí tělo zapřel nohou ve svahu, když jej házel do vody, proto byl zanechaný otisk také tak hluboký. Level mezitím hlídal stopy zanechané na poli, aby je horliví vesničané nechtíc nepošlapali, zatímco další z mužů porovnával dámské stopy s podrážkou Maryjiných bot. Schoda byla přesná, včetně drobných nerovností na podešvy. Tehdy Level objevil další mužské stopy, tentokrát v opačném směru, které se táhly přes zorané pole až k patníku oddělujícímu jednotlivé pozemky. Ačkoliv se tedy vrah pokusil rafinovaně vyhnout pěšině, kde by jej mohl někdo potkat, zjevně mu nedošlo, že v měkké, čerstvě zorané půdě zanechá na rozdíl od prašné cesty zřetelné stopy. Mrtvá dívka byla mezitím položena na improvizovaná nosítka a společně s jejími věcmi odnesena do domku Williama Levela v Pensmill, kde měla dráteníkova žena Fanny tělo vysvléct, omít a připravit pro chirurga z města k plánované pitvě. V té době nebylo nijak neobvyklé, že byl v případě úmrtí v důsledku náhlé nemoci či násilného činu využit pro účely pitvy soukromý dům. Dobová příručka pro studenty medicíny doporučovala využít na místo operačního stolu kvalitní pevný kuchyňský stůl, případně víko od rakve nebo dveře vysazené z pantů podepřené 4 židlemi. I v tomto případě byly tedy dveře, na nichž byla dívka přinesena, položeny na opěradla kuchyňských židlí a žena se pustila do práce.
Záhy však pochopila, že to v tomto případě nebude tak jednoduché. Mary měla na sobě několik vrstev šatstva a šněrovačku, vše zcela nasáklé vodou. Fanny byla proto nucena povolat na pomoc sousedku Mary Smithovou a s její pomocí mokré prádlo z bezvládného těla svléci a místy i vystříhat. Když obnažili paže, povšimli si, že má děvče nad loktem několik tmavých modřin, patrně od číchsi prstů, a o tomto nálezu také okamžitě spravili pana Webstera, který se právě vrátil z místa činu. Další svlékání odhalilo v oblasti klína z větší části vymytou načervenalou skvrnu na spodní straně šatů a na spodničce. Potřísněné byly rovněž Maryiny vlněné černé punčochy z česané příze. Vzhledem k jejich barvě však bylo obtížné posoudit, zda jde o krev či jinou nečistotu. Když se ženy pustily do omývání horní poloviny těla a společnými silami jej otočily na bok, začala mrtvé vytékat z pravého oka krev. Tělo navíc ještě nebylo příliš stuhlé, z čehož paní Smithová usoudila, že k úmrtí muselo dojít teprve nedávno. Kolem 10. dorazil do vsi William Bedford, 62letý advokát, soudce pro hrabství Warwick a Stafford a zástupce poručíka, který se okamžitě pustil do obhlídky místa činu. Joseph Webster mu nejprve ukázal krvavé stopy i šlépěje objevené v poli. V tu chvíli se ovšem silně rozpršelo, což policejní práci značně zkomplikovalo. Bedford proto nařídil, aby byly všechny důležité stopy překryty prkny, dokud se počasí neumoudří, a společně s Websterem se přesunul do Erdingtonu, kde poblíž hostince Cross Keys přebývala rodina Ashfordových. Rodiče také mužům sdělili, že Mary odešla včerejšího večera na svatodušní slavnost v doprovodu své přítelkyně Hany Coxové, neboť však dívka již delší dobu nepřebývala doma, ale na nedaleké farmě svého strýce, bližší informace o jejím pohybu neměli. Úkolem zjistit, co přervalo její život v samém rozpuku, byli pověřeni uznávaní chirurgové George Freer z Birminghamu a Richard Horton ze Sutton Coldfieldu, kteří do domku Levelových dorazili ještě téhož dne v podvečer. Tělo však obhlédli jen zběžně. V místnosti bylo tou dobou již špatné osvětlení a lékařům příliš nevyhovoval ani stísněný prostor Levelovic kuchyně. Požádali tedy Webstera, zda by nemohl zařídit přenos těla do místnosti s lepšími světelnými a prostorovými podmínkami a pitvu prozatím odložili. I při takto krátké prohlídce si ovšem nemohli nepovšimnout 2 tržných ran na dívčině zevním genitálu, což napovídalo, že se mohla stát obětí sexuálního násilí. Nepochybně však měla před svou smrtí pohlavní styk. Mary byla přitom dle mínění všech místních dívka cudná, spořádaná a počestná, která by se s žádným místním chlapcem nezahodila jen tak pro nic za nic. Pachatel si na ní tedy musel v onu osudnou noc počíhat v polích, násilím se jí zmocnit a zabít. Mary Ashfordová se narodila v blíže nespecifikovaný den roku 1797 jako 3. z 9 dětí Anne Colemanové a zahradníka Thomase Ashforda a byla stejně jako její sourozenci pokřtěna v kostele svatého Petra a Pavla v Estonu, kde se její rodiče roku 1791 také vzali, neboť v Erdingtonu se v té době žádný kostel nenalézal. Ashfordovi žili v tomto kraji po celé generace a platili za chudou, leč poctivou rodinu. Dovolit si financovat vzdělání všech svých 9 dětí manželé pochopitelně nemohli. Zaměstnavatelka Maryny matky, paní Tyselová, se proto uvolila Ashfordovic děvčatům na vzdělání přispět a Mary bylo díky tomu umožněno absolvovat základní školu. Aby podpořila rodinný rozpočet, nastoupila dospívající dívka jako pomocnice v nedalekém hostinci u Labutě, kde pracovala několik let, načež zakotvila na statku svého strýce Johna Colemana v 5 kilometrů vzdálené obci Langley Heath, ležící mezi Birminghamem a Sutton Coldfieldem, kde vypomáhala s domácími pracemi. 2krát do týdne pak vyrážela obtěžká na koši se strýcovou zeleninou a dalšími plodinami na farmářský trh do Birminghamu, kde prodávala před hostincem Castle Inn.
Nejeden kupující se rád zastavil na kus řeči u té pracovité, dobrosrdečné dívky, která měla pro každého laskavý úsměv a vlídné slovo. A není se tudíž čemu divit, že když se večer vydávala na cestu domů, byly její koše obvykle zcela prázdné. Nejen prací je ale člověk živ a Mary se také ráda bavila, především tancem, a konala-li se v Erdingtonu taneční zábava či ples, nenechala si nikdy žádnou z těchto příležitostí ujít. Stejně tak tomu bylo i onoho 26. května, jak sdělila soudci Maryina přítelkyně Hannah Coxová, která ji na slavnost v Tyburn House doprovázela. Hannah byla služebná a již několik let pracovala v domě jistého měšťana pana Matchina v Erdingtonu, kde ji také Mary toho dne v 10 hodin dopoledne přišla vyzvednout. Byla jako vždy dobře naladěná, oděná do růžových šatů a krátkého červeného kabátku, obtěžkána 2 zeleninovými koši a menším balíčkem. Společně pak dívky pokračovaly do domu Hanniny matky, paní Butlerové, kde si Mary odložila svůj balíček, tedy bílé mušelínové šaty, do nichž se hodlala toho večera převléknout. Celý model se ostatně nesl ve znamení této panenské barvy a dívka si nechala mušelínové šaty se spodnicí ušít speciálně pro tyto účely, koupila si bílé punčochy a v erdingtonské ševcovské dílně na ní čekal pár bílých střevíčků z té nejjemnější teletiny. Požádala Hanu, zda by jí nemohla boty u ševce vyzvednout, zatímco se sama vypravila na birminghamský trh, nepslíbila strýci, že si na šaty i boty sama vydělá. Poté, co se kolem 6. vrátila, se děvčata začala připravovat a oblékat na ples. Z domu vyrazily dívky mezi 7. a 8. Na místě spolu ovšem příliš mnoho času nestrávili. Zatímco Mary protančila většinu večera ve velkém sále v přízemí, Hannah seděla v salonku v patře, kde rozmlouvala se svou sestrou a svým milým Benjaminem Carterem. Dolů se šla asi jen na 15 minut před koncem zábavy, aby si alespoň párkrát zatančila. Zato Mary byla ve svém živlu. Sotva si na chvíli sedla, aby dala odpočinout unaveným nohám, už byla znovu v kole, usměvavá s ruměncem na tvářích. Když ji Hannah kolem půlnoci vyhledala a pobídla ji, že je nejvyšší čas vrátit se domů, rozjívená Mary prosila, ať ještě chvíli posečká, že se jen rozloučí s ostatními a za okamžik se k ní připojí. Tento okamžik však trval déle, než Hannah očekávala. Minuty plynuly a přítelkyně začala být nervózní. Vyslala proto Benjamina, aby Mary trochu popohnal. Konečně přibližně o 4 hodiny později se dívka objevila, zavěšená do jistého mladíka, s nímž také během večera hovořila a tančila. Čtveřice se potom vypravila po Chester Road směrem ke křižovatce z Bell Lane, kde žil Maryin dědeček William Coleman, u nějž měla Mary v úmyslu přenocovat. U hostince, u staré kukačky, se mládež rozdělila. Hannah odbočila doleva na cestu směřující k Erdingtonu, zatímco Benjamin, Mary a její doprovod pokračovali ke křižovatce, kde stál dům pana Colemana. Benjamin Carter kráčel taktně napřed, aby zachoval dvojici trochu toho soukromí. Následně se sám rozloučil a zamířil k domovu. Zdálo se, že tím události oné noci skončily. Opak byl ovšem pravdou. Bylo po 4:30 ráno. Hannah spokojeně oddechovala ve své posteli v matčině domě, když ji ze spánku probudil známý hlas. Byla to Mary. Stála pod oknem a prosila přítelkyni, aby ji rychle pustila dovnitř, aby se mohla převléknout. Nebylo divu, stále ještě na sobě měla plesové šaty, v nichž protančila celý večer. Zdálo se, že má naspěch. Hannah tedy rychle otevřela a potichu protáhla Mary do své ložnice, aby nevzbudili matku. Zajímalo ji především, jak se dál vyvíjely záležitosti s oním mladíkem, s nímž se kamarádka toho večera tolik zblížila. Mary však jen spěšně odvětila, že nijak. Dotyčný se vrátil domů a ona pokračovala k dědečkovi, kde si na pár hodin zdřímla. Nyní evidentně někam pospíchala, ačkoliv přítelkyni nezdělila kam. V chvatu se převlékla do svých obyčejných růžových šatů, červeného kabátku a černých punčoch, avšak nové bílé plesové střevíčky si nevyzula.
Bílé mušelínové šaty a obnošené polobotky pak svázala do uzlíku ze svého šátku, ledabyle si pročísla vlasy a nasadila čepec. Na odchodu ještě navrhla Haně, ať se u ní během dne zastaví na statku v Langley Heath. Letmo se prohlédla v zrcadle, které měla dívka pověšené v ložnici, se smíchem usoudila, že nevypadá úplně zle a zmizela v temnotě brzkého rána. Zjištění, že Mary trávila ten večer ve společnosti jakéhosi mladého muže, byla pro vyšetřovatele pochopitelně stěžejní. Dopátrat se jeho identity nebylo navíc tak složité. Většina lidí, kteří byli večer přítomni na slavnosti, jej znala a tuto skutečnost potvrdil také Daniel Clark, majitel Tyburn House, který zopakoval, že viděl Mary, která odchází ze zábavy právě ve společnosti tohoto mladíka. Byl jím Abraham Thornton, 24letý zedník a syn váženého statkáře z nedaleké vesnice Castle Bromwich. 170 cm vysoký, mohutný tmavovlasý mladík s býčí šíjí, silnýma nohama a počínající pleší na temeni hlavy. V kraji neměl příliš dobrou pověst. Říkalo se, že svému otci působí jen nezdobu. V práci je lenivý a má sklony k vychloubání a oplzlým řečem. Nejednou už jej také musel tatík dostávat z průšvihu. Žádný z mladíkových drobných prohřešků se ovšem nemohl rovnat vraždě. Když se muži rozjeli směrem k Bromwichi, aby dotyčného vyhledali, sám jim padl do rány. Střetli se s ním pouhých pár kilometrů za vsí, jak na svém koni klušek u Erdingtonu. Nezdálo se, že by vůbec věděl, k jaké tragédii nad ránem došlo. Když byl tedy tázán, co se stalo s onou mladou ženou, s níž večer odcházel z Tyburn House, ocitl se v rozpacích. Tehdy mu pan Clark sdělil, že Mary někdo zavraždil. Zavraždil? Vykřikl mladík a když Clark přisvědčil, vyhrkl, že s ní byl až do 4:00 raní. Když mu muži navrhli, aby je doprovodil do hostince a v rámci probíhajícího vyšetřování poskytl veškeré informace a rozptýlil tak možné podezření vůči své osobě, Thornton ochotně souhlasil. Byla to ovšem zvláštní cesta. Během níž nepadlo o mrtvé dívce jediné slovo. Mladý Abraham hovořil o počasí, sedbě a dalších obyčejných záležitostech, aniž by se na Maryin truchlivý osud slůvkem zeptal. Sotva dojeli do vsi a Thornton přivázal u Tyburn House svého koně, prohlásil, že se vydá pěšky do Sutton Coldfieldu za rodinným právníkem Edwardem Sadlerem. Zjevně pochopil vážnost situace a obával se o svůj další osud. Opustit Erdington ovšem nestihl. Jakmile jej spatřil Thomas Dales, pomocník birminghamského konstábla, který byl v souvislosti s vyšetřováním do vsi povolán, okamžitě jej zatkl. Mladík tedy alespoň využil svého práva a požádal jednoho z přihlížejících mužů, aby advokáta přivedl. Nebylo nejmenších pochyb o tom, že je Abraham Thornton hlavním podezřelým. Případ takto brutálního zločinu byl však v kraji ojedinělou záležitostí. Dales byl zvyklý spíše chytat drobné zločince v birminghamských slamech, než vyslýchat muže podezřelé z vraždy. A tento výslech, který proběhl v tanečním sále a z nějž neexistuje žádný písemný záznam, tak vůbec k ničemu nevedl. Tou dobou již do Erdingtonu dorazil pan Sadler, 59letý usedlý gentleman, jehož obvyklou agendou byla majetková vyrovnání, sousedské spory, uzavírání manželských smluv a sepis závětí. Ačkoliv mladého Thorntona podle všeho již několikrát tahal z brindy, nyní se ocitl před situací zcela novou. Když tedy Dales oba muže vyzval, aby jej následovali do patra, kde provede důkladnou prohlídku mladíkova oblečení, Sadler neměl žádných námitek. Zde policista požádal Thorntona, aby si sundal kalhoty, což zadržený také učinil. Záhy se tak vyjevilo, že má podolek košile, vnitřní stranu manžestrových kalhot silně potřísněné krví.
Když se jej Dale stázal, jak došlo k takovému znečištění, Abraham suše prohlásil, že si té noci povyrazil s jistou dívkou a nyní již zjevně není žádným tajemstvím, že to byla Mary Ashfordová. Sama se mu prý svěřila, že se právě nachází v choulostivé části měsíce, proto tedy tak masivní krvavé skvrny. Tato skutečnost ovšem mladému muži v jeho počínání nikterak nepřekážela. Prohlásil, že ke styku došlo dobrovolně, s Maryiným souhlasem a když odcházel, byla živá a zdravá. Jde-li tedy o její vraždu, nemůže vyšetřovatelům sdělit vůbec nic. To, že měla Mary té noci pohlavní styk, potvrdila také pitva, která proběhla ve čtvrtek v domku Abela Taylora. Míru jeho dobrovolnosti ovšem nebylo možno prokázat. Lékaři zjistili s jistotou pouze to, že hovořili-li známí o Mary Ashfordové jako o slušné a cudné dívce, měli pravdu, neb ke ztrátě věnečku došlo až oné noci, do té doby byla neposkvrněná. Tehdy také pachatel způsobil Mary 2 tržné rány v oblasti genitálií. Přestože se tělo nacházelo několik hodin ve vodě a následně bylo paní Levelovou pečlivě omyto, mezi stehny se nacházelo množství sražené krve. Freer a Horton ovšem nedokázali určit, kolik krve dívka ztratila v důsledku způsobených ran a kolik přirozenou cestou, neb jak tvrdil Abraham Thornton, skutečně v tu dobu menstruovala. Pochyby panovaly také o příčině její smrti, tedy zda zemřela ještě předtím, než byla vhozena do vody, nebo se utopila. Přítomnost tekutiny v jejím žaludku a zbytků vodních rostlin hovořila o druhé možnosti. Práci usnadňoval lékařům také fakt, že se v Maryině žaludku nenacházela žádná nestrávená potrava. Zdálo se, že dívka za celý den nepozřela ani sousto, což přimělo Hortona ke konstatování, že s takto zesláblou ženou neměl útočník Věru příliš mnoho práce. Představa drobné, štíhlé Mary, oslabené celodenním půstem a masivní ztrátou krve, kterak klesá ke dnu obtěžkána vodou nasáklými šaty a volá o pomoc, která nepřichází, byla děsivá. Věc se zdála poměrně jasná. Abraham Thornton byl člověkem, který Mary doprovázel ze slavnosti a přiznal také, že s ní měl té noci pohlavní styk. Tvrdil však, že kolem 4. se dvojice rozloučila a rezolutně popřel, že by dívce jakkoliv ublížil. A proč také, když s ním šla dobrovolně? Přesto byl dosud jediným podezřelým. Soudce Bedford proto podrobil mladíka dalšímu, tentokrát oficiálnímu výslechu. Jeho výpověď se do jisté míry shodovala s tou haninou. Na večírek prý dorazil kolem 6. večer a po většinu času zde tančil s dcerou majitele hostince Daniela Clarka. Ačkoliv uvedl, že byl zcela střízlivý, nedokázal si vzpomenout, zda tančil také s Mary. Na každý pád se kolem půlnoci on, Benjamin Carter, Hannah Coxová a Mary Ashfordová vypravili po silnici vedoucí ke křižovatce, kde se čtveřice rozdělila. Thornton s Mary pak pokračovali po Bell Lane a odtud po pěšině lemující přilehlá pole. Když tedy dívka tvrdila své kamarádce, že na pár hodin složila hlavu v dědečkově domě, prokazatelně lhala. Celou noc až do 4 do rána strávila ve společnosti Abrahama Thorntona. Když se Bedford tázal, zda si dvojice náhodou neskrátila cestu přes pole, aby zjistil, zda je mladík původcem o něch nalezených šlépějí, Abraham odvětil, že nikoliv. Dodal, že se jen na malou chvíli zastavili u jednoho z patníků v rohu pole, to bylo přibližně kolem 3. hodiny raní, což může dosvědčit jakýsi muž v hnědém kabátě, který tou dobou procházel kolem a popřál jim dobrého rána. Mary prý tehdy řekla, že si není jistá, jestli toho člověka zná, ale pravděpodobně byl také na plese v Tyburn House. Poté se dvojice vypravila směrem k Erdingtonu. Když však kráčeli kolem koňských stájí ke statku Thomase Greensela, přepadla Thorntona náhlá potřeba. Na chvíli se proto vzdálil kousek do pole, zatímco Mary pokračovala napřed. Když si ulevil, vypravil se mladík za ní do Erdington Green a chvíli čekal na Mary před domem.
Bedforda zajímalo, jak vyslýchaný zareaguje na úskok v podobě zjevné lži. Zeptal se jej proto, zda viděl Mary na vlastní oči opouštět dům Hanina zaměstnavatele pana Mečina a co měla v té chvíli na sobě. Thornton přisvědčil a uvedl, že vyšla ven v týchž bílých šatech, v nichž byla také na slavnosti. Dívka se přitom byla převléknout v domě Haniny matky, paní Butlerové, a opouštěla jej ve svých civilních růžových šatech. Proč tedy mladík lhal? Později navíc svou výpověď zcela změnil a uvedl, že čekal na Mary před domem paní Butlerové krátce po čtvrté, po chvíli se ale začal nudit a když jeho společnice nepřicházela, zklamaně se vypravil domů. Po cestě jej prý také zahlédlo několik svědků. Dvojice, jež dojela krávy na statku Johna Holdena jižně od Erdingtonu, Holdenův syn, který zbylé krávy pásl, a pracovník Tomleyho mlýna John Hayden, který se s Thorntonem dlouhá léta znal a cestou se s ním zastavil na kus řeči. Když se mladík dostal domů, bylo prý před 5. Tehdy si převlékl kabát a klobouk, jinak zůstal v témže oblečení celý následující den. O tom, že by mělo mezi ním a Mary Ashfordovou dojít k něčemu vážnějšímu, se tentokrát nepřiznal a tuto zmínku z prvního výslechu nesdělil Bedfordovi ani Dales. Když tedy soudce vyzval mladého muže, aby si rozepnul košili a kalhoty a on si tak mohl podrobně prohlédnout jeho oblečení, rozsáhlé krvavé skvrny jej překvapily. Tehdy teprve mladík spěšně prohlásil, že měl s tou dívkou styk, s nímž souhlasila. Bedford byl však nedůvěřivý a Thorntonovým tvrzením do značné míry pobouřený. Krátce předtím si vyslechl od Hany Coxové a dalších sousedů, že byla Mary slušná a počestná dívka. Majitel hostince u Labutě, kde pracovala několik let, vypověděl, že nezná jiné děvče tak vynikajícího charakteru, jako byla Mary Ashfordová. Obzvlášť skromná, pracovitá a slušná. Kdykoliv si některý ze zákazníků dovolil jí projevit náznak náklonnosti zavánějící impertinencí, dostalo se mu vždy odmítnutí tak rázného, že si 2krát rozmyslel Mary nadbíhat znovu. A nyní se mu ten laciný svůdník snaží namluvit, že jej totéž děvče pustilo do svého lůna po pouhých pár tanečcích pod širým nebem v trávě jako obyčejná nevěstka. Styk byl navíc dle pitevní zprávy natolik brutální, že dívce způsobil 2 krvácející tržné rány, což příliš nehovořilo o něžných okamžicích mladé rozkvétající lásky. Thorntonova tvrzení zkrátka Bedfordovi neseděla. Když na místo dorazil jeho kolega Francis Beynon Hackett, společně se usnesli na tom, že existuje dostatek důkazů pro to, aby byl Abraham Thornton zatčen a postaven před soud. Thomas Dales jej následně odvedl na místo známé jako Brownells Hole, neboli vlhké sklepení pod hostincem v Bordsley, asi 6 kilometrů od Erdingtonu, které sloužilo jako improvizované vězení. Zatímco někteří muži porovnávali podrážky Thorntonových bot se stopami na poli, další se pokoušeli určit přesné časové údaje, podle nichž by se dala mladíkova výpověď porovnat s fakty. Zadržený tvrdil, že čekal na Mary pár minut po 4. Hana Coxová přitom uvedla, že když se k ní přítelkyně přišla převléknout, hodiny v ložnici ukazovaly skoro 3/4 a že krátce poté, co odešla, odbyly 5. Majitel drátovny, pan Webster, byl proto požádán, aby si u svého švagra přesně seřídil kapesní hodinky a vypravil se s nimi do domu Haniny matky. Zde bylo zjištěno, že se hodiny v domě předcházejí o bezmála 40 minut. To muselo být v běžném životě věru nepraktické. Zároveň to také znamenalo, že skutečný čas, kdy se Mary objevila v domě paní Butlerové, ve skutečnosti odpovídal spíše tomu, který udal mladý pan Thornton. Zásadní bylo také ověřit jeho alibi. Soudce Bedford se proto s dalšími několika muži vypravil na Holdenovic statek, aby konfrontoval tamní obyvatele s mladíkovou výpovědí. Zjistil, že nástěnné hodiny v Holdenovic domě jsou seřízeny stejně jako jeho kapesní hodinky.
Údaj pro jistotu ještě ověřil na hodinách obecního kostela svatého Martina. Rozdíl činil pouhou minutu. Oslovení svědci pak skutečně potvrdili, že tou dobou zahlédli po cestě kráčet Abrahama Thorntona. Stěžejní pak bylo svědectví jeho známého, mlynářského tovaryše Haydena, který měl s mladíkem také hovořit. Muž potvrdil, že si seřizuje své cibule podle nástěnných hodin svého zaměstnavatele, je si tedy celkem jistý časem, kdy Thorntona toho rána potkal. Bylo to krátce před 5 u Tomliho mlýna. Tehdy se muži také skutečně zastavili asi na 15 minut v družném hovoru. Nejzásadnější bylo ovšem svědectví člověka, který jako poslední viděl Mary v Thorntonově společnosti, tedy onen muž v hnědém kabátě, který dvojici potkal na pěšině. Byl jím John Hampage. Vracel se právě domů, když kolem 3:45 zahlédl na kraji pole za Pensmill Lane postávat muže a ženu. Zatímco mladík jej pozdravil, dívka ani nezvedla zrak, aby se na muže podívala. Nezdála se být ovšem vyděšená, spíše zahambená, což přimělo vyšetřovatele pokládat si otázku, proč Mary nekřičela nebo nepožádala kolem jdoucího o pomoc, vyvíjel-li na ní Abraham Thornton nátlak a choval se agresivně. Matoucí byl také časový sled událostí. Cesta z Erdington Green k místu, kde Mary Ashfordová zemřela, trvala přibližně 20 minut. Jestliže tedy dívka odešla dle časové osy z domu paní Butlerové 20 minut po 4. a společně s Thorntonem zamířila do polí, na místo by dvojice dorazila ve 4 hodiny 40 minut. Abraham Thornton měl tedy pouhých 15 minut na to, aby dívku zneužil, mrtvé tělo hodil do vody, její osobní věci úhledně složil ve křoví a dostal se až k 6 kilometrů vzdálenému Tomliho mlýnu, kde jej zahlédli svědkové. Mohl to stihnout? Někteří vyšetřovatelé byli přesvědčeni, že nikoliv, a takový výkon nebyl v mladíkových silách. Tento názor zastával pochopitelně také advokát Edward Sadler, který tvrdil, že jsou vyšetřovatelé od samého počátku vůči jeho mandantovi zaujatí, neb nejsou z vrozené pohodlnosti ochotní pátrat po dalších podezřelých. Vrah ostatně možná vůbec neexistoval. Co když se Mary Ashfordová rozhodla zkrátit si život sama? Na základě informací sdělených Thorntonem během soukromých rozhovorů si tak advokát vytvořil vlastní teorii toho, co se v úterý v ranních hodinách odehrálo. Poté, co Hannah Coxová odešla domů a Benjamin Carter pokračoval napřed, přesvědčil Thornton Mary, aby nechodila k dědečkovi, ale strávila s ním ještě pár chvil. Společně pak pokračovali po pěšině a dál do polí. U stromu, pod nímž byla později nalezena zválená tráva, si mladík svlékl kabát a položil jej na zem, aby si Mary neušpinila bílé šaty. Následně se pomilovali a vzhledem k tomu, že dívka tou dobou menstruovala a zároveň přišla o věneček, není divu, že po ní v trávě zůstala krvavá kaluž. Když se vrátili zpět na cestu, všiml si mladík, že má dívka ušpiněné od krve také šaty. Tehdy kolem procházel John Hampage, který dvojici zahlédl, a zahambená Mary sklopila hlavu, neboť se styděla za své umazané šaty. Navrhla Thorntonovi, že se vrátí do Erdingtonu, aby se převlékla a vyzvedla si své věci. Dívka se ale v domě své kamarádky zdržovala příliš dlouho a protože se mladíkovi již nechtělo déle čekat, odešel domů. Sadler byl přesvědčen, že pokud by byla dívka podrobena násilí a Abraham si na ní pohlavní styk vynutil, dozajista by byla rozrušená a svěřila se s těmito okolnostmi své nejlepší přítelkyni. Jestliže se tedy místo toho nacházela v dobrém rozmaru a byla zcela klidná, znamenalo to, že se Thorntonovi oddala dobrovolně. Návrat domů jí však poskytl čas na rozmyšlenou. Když procházela kolem onoho osudného pole a vybavila si svůj poklesek, přepadla ji náhle tak silná lítost nad svým vlastním selháním, že v zoufalství učinila unáhlené rozhodnutí a sama se vrhla do studené vody. Potíž byla v tom, že se na břehu nenacházely žádné Maryiny stopy, které by tam bez pochyby byly, kdyby sama došla až k jámě a skočila do vody.
Někdo ji musel na místo donést. Na zoraném poli zatím pokračovalo porovnávání stop. Déšť sice některé šlépěje smyl, ty, které zůstaly přikryty prkny, byly však stále zřetelné. Každá stopa měla navíc jeden velmi specifický rys, otisk 2 ševcovských cvoků poblíž špičky, jimiž byla skutečně vyspravena také Thorntonova pravá bota. Nebylo tedy nejmenších pochyb o tom, že Mary Ashfordová strávila noc své smrti s Abrahamem Thorntonem a že mezi těmi dvěma došlo k intimnímu kontaktu. Ačkoliv se Sadler pokoušel přesvědčit vyšetřovatele, že styk byl dobrovolný a jediným viníkem této tragédie je zesnulá sama, verdikt, který padl v sobotu pozdě večer, zněl, že mladík bude obviněn z úkladné vraždy Mary Ashfordové, pročež také v srpnu stane před soudem. Následně byl převezen do birminghamské věznice na Moore Street, kde měl vyčkat na transport do Warwicku. Následujících 9 týdnů strávili William Bedford i Edward Sadler usilovným shromažďováním důkazů. Advokát scháněl pro obhajobu nové svědky, nechal vypracovat důkladnou mapu oblasti, navštívil manželé Thorntonovi, aby se s nimi poradil, a vybral advokáty, kteří budou jejich syna v procesu hájit. Nutno říci, že měli Thorntonovi v tomto případě velké štěstí, že si mohli dovolit zafinancovat prominentní právní služby. Rodiny bez větších finančních rezerv, jimž nebyl ochoten nikdo vypůjčit, byly v té době obvykle nuceny využít jednorázové služby námezního advokáta, který pouze připravil text obhajoby, jež byla následně během procesu přečtena. Ti nejchudší pak byli odkázáni čistě a jen na své vlastní schopnosti a výřečnost. To nebyl případ Abrahama Thorntona, zaštítěného pány Williamem Reederem a Henrym Revellem Reynoldsem, zdatnými právníky, kteří byli připraveni rozmetat obvinění vznesené proti jejich mandantovi na prach. Sadler pro ně navíc připravil 62stránkový spis obsahující všechny důležité poznatky. Strategie byla jednoduchá. Navzdory všem důkazům se držet tvrzení, že si Mary Ashfordová způsobila smrt sama, poukázat na její morální poklesek a zdůraznit, že Abraham Thornton nemohl zmiňovaný čin spáchat. Toho dne 8. srpna 1817 se začala před soudní budovou Shire Hall tvořit tlačenice již od brzkého rána. Když se kolem 8. začali dovnitř trousit právníci, přísedící a svědci, měli šerifovi muži co dělat, aby umravnili rozvášněný dav a zajistili příchozím bezpečný průchod. O hodinu později byli dovnitř vpuštěni civilisté všech společenských vrstev, novináři a těsnopisci. Mezi diváky však zcela scházely ženy, nikoliv snad proto, že by jim byl proces s Abrahamem Thorntonem lhostejný. Soudce Holroyd, který jednání předsedal, však usoudil, že hovory o tržných ranách, zakrvácených šatech a ztraceném panenství jsou pro citlivé dámské uši zcela nevhodné. Žalobu vedli na doporučení soudce Bedforda právník Nathaniel Gooding Clark a seržant John Copley. Když byl obžalovaný přiveden do sálu, nebylo jediného člověka, který by se v tu chvíli neotočil jeho směrem. Přítomní novináři jej později ve svých článcích popisovali jako odpudivého až obludného. Pozoruhodnější ovšem byl jeho lakonický přístup. Zdálo se totiž, že je 24letý mladík vůči své situaci zcela lhostejný. Stál opřen o řečnický pultík naproti soudcovskému stolci ve svém elegantním černém kabátě a žluté vestě a pozorně naslouchal, aniž by jeho tvář zrůznil sebe menší náznak emocí. Ke změně nedošlo ani v okamžiku, kdy mu bylo přečteno obvinění z vraždy Mary Ashfordové a jejího znásilnění, jež mělo být posléze projednáváno zvlášť. Nehnutě sledoval, jak přichází první předvolaná svědkyně, Maryina přítelkyně Hannah Coxová, která pouze zopakovala svou předchozí výpověď, tedy že se u ní Mary té noci zastavila, aby se převlékla, tvrdila, že Thornton již odjel domů a ona přespala u dědečka, což byla očividná lež.
Vypovídal také Hanin přítel Benjamin Carter a pan Hampage, který dvojici zahlédl u cesty. Dále předstoupilo několik svědků z řad místních obyvatel, kteří spatřili té noci Mary, jak kráčí dolů do vsi nebo z ní odchází. Muž jménem Thomas Esprit ji ku příkladu zahlédl o 3:30 poblíž Greensells, jižně od křižovatky z Holy Lane, jak pospíchá sama k domu paní Butlerové. Podkoní John Kesterton, který vedl 2 koně nahoru do stájí na Bell Lane, zase vypověděl, že když se vracel přes Erdington, spatřil Mary, jak ve 4:45 vychází z domu Haniny matky. Když práskl bičem, dívka k němu vzhlédla. Neměla však zjevně čas se zastavit na kus řeči, protože chvátala dál. Kesterton usoudil, že za někým pospíchá. Stejně jako Esprit, ani on nezahlédl v dívčině blízkosti nikoho dalšího. Joseph Dawson potkal Mary o něco později. Bezpečně ji poznal podle slaměného čepce a červeného kabátku. Zeptal se jí, jak se daří. Mary však kráčela velmi rychle a zjevně neměla na rozhovor čas. Dosud fakta stále podporovala Thorntonovu teorii, tedy že od paní Butlerové už Mary odcházela sama, neb se na ní mladíkovi nechtělo déle čekat. Obhajobě nahrávala také výpověď Daniela Clarka, který narazil na Abrahama Thorntona následujícího rána na cestě do Castle Bromwiche a který ho obeznámil s vraždou Mary Ashfordové. Dle jeho mínění mladík o událostech oné noci vůbec nic nevěděl a zdál se být upřímně překvapený, když mu Clark sdělil, že je Mary mrtvá. Pokud by skutečně zabíjel, jistě by se tak ochotně nepřiznával k tomu, že se nacházel v její společnosti až do 4:00 raní. Clarkovo svědectví tedy vykreslilo obraz bezelstného, pravdomluvného mladého muže, který ochotně poskytl informace o zavražděné dívce, aniž by se pokoušel vyšetřovatele jakkoliv zmást. Naproti tomu na Mary Ashfordovou padl během procesu stín lži, když i její dědeček William Coleman pod přísahou přiznal, že u něj té noci vůbec nebyla. Poukázat na zkažený charakter mrtvé bylo ostatně jedním ze stěžejních bodů Thorntonovy obhajoby. Vylíčit to, co by se mohlo jevit jako brutální znásilnění, jako pouhé neotesané námluvy mezi synkem z movité rodiny a chudou venkovskou dívkou, která doufala ve vdavky a společnou budoucnost. Byla to ostatně ona sama, která dovolila Abrahamu Thorntonovi, aby ji v hluboké noci doprovázel ze slavnosti domů. Nejprve se brání, uniká, je dostižena, váhá, naslouchá, chvíli bojuje, aby nevydala svou kůži jen tak lacino, a pak v náhlém záchvěvu vzpomínky na bujarou zábavu předešlého večera přestává dbát veškerých předsevzetí, zapomíná na svou počestnost a poněkud neochotně, avšak dobrovolně se vzdává své dosavadní ctnosti. Sadler nepochyboval o tom, že dívka zkrátka podlehla pokušení lstivého přesvědčování, lákavých slibů a vroucích fantazií. Cítila-li se ohrožena, dozajista by se obrátila s prosbou o pomoc na Johna Hampage, který procházel kolem. Místo toho dívka zahambeně svěsila hlavu. O spáchaném násilí se slůvkem nezmínila ani své přítelkyni Haně. Namísto toho se nastrojila a upravila si vlasy, aby se líbila svému milému. Po takové noci mě jistě ten mládenec požádá o ruku, říká si. Když se však vrací, převlečena z domu paní Butlerové a zjišťuje, že na ní její milý nečeká, jak slíbil, přichází zklamání, rozhořčení a pohana. Naděje na manželství se nemilosrdně rozplývají a s nimi také vyhlídky na slušnou budoucnost. Vědomí, že počestnost, kterou tak dlouho zachovávala a hýčkala si pro toho pravého mládence, je nenávratně ztracena, je trpké. Dívka proto spěchá k místu svého ponížení a v nejhlubším zoufalství se vrhá do jámy, aby zde ukončila své pozemské trápení. Je snad tak neuvěřitelné, že se Mary před hrozící hanbou rozhodla uniknout tímto způsobem, tázal se obhájce.
Odpovědí mu bylo několikeré souhlasné mručení přítomných pánů. Představa děvčete, které se v touze po vdavkách zpronevěřilo všem svým zásadám, byla pro některé zkrátka přijatelnější, než přiznat, že je Abraham Thornton obyčejným predátorem. Následovalo všemi očekávané svědectví dráteníka Williama Levela, který společně s ostatními zajišťoval stopy krátce poté, co byla mrtvá dívka vylovena z vody. Právě do jeho výpovědi vkládali žalobci největší naděje, neb, jak věřili, s konečnou platností potvrdí, že se Mary nesprovodila ze světa sama. Přibližně 2 metry dlouhá krvavá čmouha směřující k jámě, kudy pachatel musel svou oběť táhnout, a krvavá kaluž pod stromem tomu skutečně neodpovídaly. Stejně jako šlépě je stotožněné podle podrážek jako otisky bot Mary Ashfordové a Abrahama Thorntona, z nich se dalo celkem snadno odvodit, jak toto setkání probíhalo. Dívka přicházela sama směrem od Erdingtonu a rozhodla se zkrátit si cestu k pěšině Pensmill Lane přes Harroudovo pole. Zde na ní čekal mladý Thornton a připojil se k ní. Co následovalo, se můžeme jen domýšlet. Stopy těch dvou to však naznačují poměrně jasně. Dívka chvílemi utíkala, muž běžel za ní, místy se zastavovali a zápolili, následně znovu pokračovali v chůzi kolem obou jam až k zatravněnému plácku na Klouvrově poli. Na místě, kde zůstala slehlá tráva, připomínající svým obrysem lidské tělo, také Maryjiny stopy končí. Ty, které se vrací přes pole zpět a šikmo směrem k Pipe Hall, patří pouze Abrahamu Thorntonovi. Objevil se též nový svědek Joseph Cotterill, který potvrdil, že měl mladík v úmyslu zmocnit se Mary již dříve. V onen zelený čtvrtek, přibližně měsíc před tragédií, postával společně s Thorntonem a dalšími muži před Tyburn House, když kolem prošli Hannah s Mary. Abraham se za nimi okamžitě se zájmem otočil a tázal se, co je to za děvče. Cotterill odvětil, že jedna z Ashfordových dcer. Načež mladík uznale pokýval hlavou a zkonstatoval, že je to moc pěkná holka. Pamatuje si prý na ní ještě z hostince u Labutě, kde vypomáhala. Následně se kumpánům pochlubil, že s nejstarší Ashfordovic dcerou Anne si povyrazil již 3krát a nejinak tomu bude i s mladičkou Mary. Doslova řekl, že ji dostane, i kdyby ji měl kvůli tomu zabít. Z těchto skutečností vyplývá, že se události oné noci zjevně odehrály trochu jinak, než jak je líčil mladý pan Thornton. Nejprve mu sice Mary, rozjařená večerní zábavou, skutečně dělala společnost až do 4. hodiny raní. K intimnímu kontaktu nicméně nedošlo, což muselo mladíka, který na tento okamžik čekal již dlouhé týdny, nevýslovně popudit. Namísto očekávaných chvil slasti se mu dostalo několika hodinové procházky a bezobsažného tlachání. Když je cestou míjel John Hampage, uvědomila si Mary, že pro počestnou dívku není právě dobrá vizitka nechat se vidět uprostřed polí ve společnosti cizího mladého muže. Noc se navíc zvolna chýlila k ránu a chtěla-li se na strýčkův statek dostat včas, musela si pospíšit. Chvatně se rozloučila s Thorntonem, který se na oko vydal směrem k domovu, a pospíchala po Bell Lane do domu paní Butlerové, aby se převlékla. Ovšem, že ji Hannah zastihla v dobrém rozmaru. Bylo to vůbec poprvé, kdy Mary strávila tolik času o samotě s cizím mladým mužem. A je evidentní, že na ní musel Thornton, na rozdíl od všech ostatních mladíků, které tak vytrvale odmítala, učinit patřičný dojem. Byla ostatně obyčejné chudé děvče místních rolníků a Abraham Thornton zajištěný chlapec z dobré rodiny. Přesto věnoval svou pozornost a komplimenty právě jí. Není divu, že Mary vnímala vývoj toho večera jako velmi příznivý a uvěřila, že to s ní Thornton myslí vážně. Ten měl ovšem docela jiné spády a rozhodně se nemínil té noci nechat jen tak odbít. Věděl, kudy se bude dívka vracet a na poli si na ní počíhal. Skutečnost, že se Abraham nevrátil domů, jak tvrdil, i nečekaný nátlak z jeho strany dívku polekali.
Byl to najednou docela jiný člověk, než ten dvorný mladík, s nímž strávila tolik hodin. Přidala do kroku, snažila se uniknout, nebylo jí to však nic platné. Proti silnému, statnému mladému muži neměla nejmenší šanci. Pořád zde ale byl onen neúprosný čas, tedy ona 1/4, během níž musel pachatel všechny skutky, z nichž byl obviněn, stihnout. To, že Mary chvátala, mohlo výslednou dobu ovlivnit, stále by to ovšem byl úctyhodný výkon. Lidé, kteří Thorntona toho rána potkali, navíc tvrdili, že šel zvolna, pomalou vycházkovou chůzí, rozhodně nikam nechvátal. Bylo ovšem nutno brát v úvahu také možné časové odchylky. Každý zemědělec v této oblasti měl vlastní hodiny, jimiž se řídil on i jeho rodina. A jak se ukázalo v domě paní Butlerové, mnohdy se mohlo jednat i o rozdíly v řádu desítek minut. Tvrdil-li někdo, že viděl Abrahama Thorntona v souladu se svou vlastní časomírou před 5:00 raní, nutně to neznamenalo, že tomu tak skutečně bylo. Závěrem předstoupili lékaři Freer a Horton, kteří shrnuli přítomným svá zjištění ze soudní pitvy. Tedy, že měla dívka krátce před svou smrtí první pohlavní styk, byla poraněna v oblasti genitálií a měla podlitiny na pažích. Příčinou smrti ovšem nebyla ztráta krve, nýbrž utonutí, soudě dle přítomnosti vody a fragmentů bahenních rostlin v jejím žaludku. Bylo 6 hodin, když soudce přednesl porotě znění obžaloby a shrnul důkazy. Nabádal jednotlivé členy, aby soudili pouze na základě faktů a neuchylovali se k jakýmkoliv předsudkům. Zdůraznil, že nejde o to, zda má obžalovaný morální odpovědnost za Maryinu smrt, ale o to, zda ji skutečně zavraždil. Klíčovou otázkou bylo, zda došlo ke styku předtím nebo poté, co se šla Mary převléknout. Pakliže se porota domnívala, že předtím, znamenalo by to, že šlo o styk dobrovolný, neb Mary nedávala před Hanou najevo žádné známky rozrušení. Připomněl porotcům, že v takovém případě Thornton neměl motiv Mary Ashfordovou zabít. Doslova prohlásil, že pokud došlo k pohlavnímu styku se souhlasem zesnulé, ať už byl tento souhlas získán nátlakem či nikoliv, je méně pravděpodobné, že by Thornton spáchal vraždu. Nátlak nebyl v tomto případě klasifikován jako násilí. Byl považován za logický následek vyplývající z mladíkovy potřeby dokončit akt, který mu Mary svou vstřícností mlčky přislíbila. Holroyd zdůraznil, že jakýkoliv nátlak, jímž se Thornton mohl snažit překonat Maryin odpor, se stále nalézá v mezích zákona a tak je k němu třeba také přistupovat. Pokud ke styku došlo až poté, co se Mary převlékla, dalo by se předpokládat, že byl vynucen násilím. Nicméně pokud svědci hovořili pravdu, v době, kdy Mary pravděpodobně spadla do vody, se Thornton nacházel na docela jiném místě. K dotvrzení těchto slov předložil soudce porotcům mapu oblasti, do níž byla pečlivě zanesena jednotlivá místa a vzdálenosti mezi nimi. Svou řeč zakončil slovy, cituji. Je vaší povinností zvážit, zda je možné, aby se dívčino pronásledování a všechny okolnosti s ním spojené odehrály a aby se obžalovaný dostal k Holdenově statku, vzdálenému necelých 6 kilometrů v tak krátkém čase, tedy v době ne delší než 20 minut. Vždy je lepší, aby vrah se vší tíhou svého zločinu na bedrech unikl trestu, než aby jiná osoba propadla hrdlem, aniž by byla vina. Co se alibi týče, musí být jasné, jisté a dobře navazující. V řetězci nesmí být žádná mezera, jinak se zhroutí jako domeček z karet. Konec citace. V 8:30 večer, 12,5 hodiny po zahájení procesu, se porota odebrala k poradě a vrátila se o 6 minut později, aby oznámila přítomným verdikt nevinen. Poprvé od chvíle, kdy vstoupil do soudní síně, se v Thorntonově tváři projevily emoce. Byla to úleva. Zbytek procesu byl jen pouhou formalitou. Ani v případě znásilnění nepředložila obžaloba dostatečně pádné důkazy a mladík byl tedy osvobozen i podruhé.
Osvobozující rozsudek v případě tak krutého násilí a vraždy vyvolal napříč všemi vrstvami obyvatelstva Spojeného království neskrývané zklamání, psal tehdy list Lichfield Mercury. Mezi nejhorlivější kritiky tohoto verdiktu patřil bezesporu reverend Luke Booker, vikář z Dudley, který spatřoval v Mariině případu ideální příležitost, jak poukázat na bezmoc a bezbranost mladých příslušnic dělnické třídy, které se až příliš často stávaly oběťmi nejnižších pudů společensky nadřazených mužů. Za tímto účelem také Booker kontaktoval soudce Bedforda a nabídl svou podporu v kampani, jejímž cílem bylo dostat Thorntona znovu před soud. Založil také fond, z nějž byl financován náhrobek pro nebohou Mary, který si rodina Ashfordových nemohla dovolit. Abraham Thornton samozřejmě nemohl být pro stejný zločin souzen dvakrát. Existovala zde však ještě jiná možnost. Pozůstatek legislativy z doby vlády Edwarda III. A Jindřicha VII., která se nacházela mimo pravomoc současného krále Jiřího. Tato klauzule umožňovala zákonným dědicům oběti, zpravidla nejbližšímu mužskému příbuznému, podat do 1 roku odvolání proti vynesenému rozsudku. Jednalo se o civilní proces, jehož prostřednictvím získala rodina možnost se veřejně vyjádřit, poukázat na ohavný a nepotrestaný zločin a vyčíslit újmu, která jí byla obžalovaným způsobena. Pokud by byl v tomto procesu Thornton shledán vinným, nespasila by jej ani královská milost. Neboť šlo o přípravy věru rozsáhlé a časově náročné, předal William Bedford část zodpovědnosti za řízení tohoto odvolání svému synovci Johnovi, který se během následujících měsíců skutečně nevěnoval ničemu jinému. Jeho dny byly beze zbytku vyplněny sháněním podkladů, získáváním posudků od oslovených znalců, vypracováváním spisu a komunikací s rodinou zavražděné dívky. Ashfordovi byli zpočátku zmateni a jakožto nepříliš vzdělaní venkovští lidé netušili, co přesně takové odvolání obnáší. Vyhlídky na pravidelné cesty do Londýna, vyřizování všech úředních záležitostí a další účast u soudu pro ně musely být skličující. Zvláště, že se stále ještě vzpamatovávali z hrůzné Mariiny smrti. Jako vhodný zákonný dědic, který podá zmiňované odvolání, byl nakonec určen Maryin 23letý bratr William, chudý negramotný zemědělec, jehož výdaje za cestovné plně uhradil soudce Bedford. Proslýchalo se, že se Thornton chystá vycestovat ze země. Bedfordovi tedy museli jednat rychle. Zdálo se však, že jsou věci na dobré cestě. Podařilo se sehnat nového svědka, povozníka Zachariáše Tomleyho, který byl ochoten odpřísáhnout, že viděl Thorntona u mlýna až v 5:30. A nebyl sám. Mlynář John Woodcock zahlédl mladíka také v týž čas. Nebyl ovšem předvolán ani k prvnímu soudu, neb mu prý bylo Thorntonovým advokátem důrazně naznačeno, že se jeho výpověď obžalovanému nehodí a mohl by se také sám dostat do potíží. John Heels, dělník z Erdingtonu, zase viděl Abrahama Thorntona, když procházel Mlýnskou branou. Tou dobou odbíjely hodiny v Castle Bromwichi 6. Dříve o tom nic neřekl, neboť znal mladého Thorntona od narození a jeho rodina se k němu vždy chovala dobře. 29letý tesař James Hope zase prozradil, že se mu přítel nepřímo přiznal. Přestože byl Thornton osvobozen, všeobecná ostražitost a nedůvěra vůči jeho osobě byla mezi sousedy a známými stále patrná. Při kosení ječmene s ním ostatní nestratili ani slovo, uhýbali pohledem a drželi se zpátky, až si musel Hope vzít Abrahama stranou a požádat jej, aby raději odešel. Při té příležitosti mu měl mladík sdělit, že on to děvče přece nezabil, umřela sama. V jednu chvíli byla naživu a v druhou už mu ležela bezvládná v náručí. Nebyla to jeho vina.
Přiznal by to i vyšetřovatelům, ale advokát Sadler jej nabádal, aby nic takového neříkal, jinak by taky mohl skončit s oprátkou na krku. Každý z těchto střípků jen posiloval Bedfordovo odhodlání pokračovat v tomto náročném tažení za nastolením spravedlnosti pro Mary Ashfordovou. Jak šetření pokračovalo, stále častěji narážel na zjevný střet zájmů u některých svědků. Například u Johna Haydena, který byl Thorntonovým dobrým přítelem a jeho časový údaj poskytl obviněnému alibi. Začalo se také proslýchat, že 4 z 12 členů poroty mají na rodinu Thorntonových přátelské či rodinné vazby a zbylé členy obdaroval Abraham Thornton starší slušnými finančními částkami. Byl prý dokonce tak troufalý, že když po vynesení osvobozujícího rozsudku popíjel s přáteli v hostinci, těmito částkami se otevřeně chlubil. 8. října, tedy přesně 2 měsíce po Warwickském procesu, byla Bedfordova žádost o odvolání schválena a na základě tohoto dokumentu vydal šerifův zástupce na Abrahama Thorntona nový zatykač. Mladík byl následujícího dne zatčen a znovu umístěn do své staré známé cely ve Warwickské věznici. Vraždu Mary Ashfordové dále popíral. Opakoval, že veškeré jednání bylo z její strany dobrovolné. Připustil však, že kdyby s ní té noci nešel, žádná z těch hrozných věcí by se nestala a že kdyby tušil, co se semele, odplul by i hned po skončení soudního procesu do zámoří. Strýc a synovec Bedfordovi proti němu mezitím shromažďovali další důkazy. 4. listopadu obdržel William Bedford ve své kanceláři v New Street balík s překvapivým obsahem. Mimo jiné zde byla přiložena výpověď jistého Omara Halla, Thorntonova spoluvězně z Warwickské věznice. Nyní se odsouzenec nacházel na palubě vězeňské lodi Alonzo, kotvící na Temži východně od Londýna, a neboť se krátce po svém přijetí těžce roznemohl, využil jednu z návštěv lodního lékaře, aby se mu svěřil s jistými závažnými okolnostmi, které tížily jeho mysl. V této svědecké výpovědi stojí, že Hall sdílel s Thorntonem společnou celu po dobu 6 týdnů. Hned 5. den se mu prý mladík svěřil s podrobnostmi ohledně styku s jistou dívkou. Dle jeho slov se to stalo venku v trávě. Dotyčná nechtěla. Nejprve se vymlouvala na měsíčky a pak se vrtěla tak mocně, že jí sotva dokázal jednu vrazit, natož do ní proniknout. Měl prý dost práce ji zvládnout. Bylo to něco docela jiného než s její sestrou. Nakonec pod ním omdlela. Thornton prý ale věděl, že je to jen starý ženský trik, s nímž se již mnohokrát setkal. Odešel tedy nabrat do nedaleké zatopené jámy trochu vody, aby jí pokropil tvář. Když se však vrátil, zjistil, že dívka nedýchá. Spanikařil, zdánlivě mrtvé tělo odtáhl k jámě a hodil jej do vody. Tímto se tedy Abraham Thornton otevřeně přiznal, že si pohlavní styk s Mary Ashfordovou vynutil násilím. Zmínka o předstíraném bezvědomí je jasným důkazem, že se mladík snažil domoci svého podobně agresivním chováním již v minulosti. Možná právě s Anne Ashfordovou, která byla stejně jako jiné starší dívky dobře obeznámena s tím, že bude-li při takovém napadení předstírat mdloby, ušetří si množství podlitin a modřin. S Mary to však bylo jiné. I navzdory své slabé konstituci se urputně bránila, než ztratila vědomí. Toto byl zásadní důkaz. Bedford ovšem věděl, že musí ke všem Hallovým tvrzením přistupovat s jistou rezervou. Byl to konec konců také vězeň, tedy člověk nedůvěryhodný. Mohl si přečíst novinové články a celou historku si vymyslet. Sám proto Halla kontaktoval, na palubě Alonza jej navštívil a získal tak další střípky, jež doplnili dosavadní mozaiku. Thornton svému spoluvězni tvrdil, že by to děvče býval nechal plavat, ale nevýslovně jej dopálilo. Když se vraceli z noční procházky do vsi a on si musel odskočit do pole, Mary namísto toho, aby čekala, až ji dožene, přidala do kroku a pospíchala pryč. Utekla zkrátka zbaběle bez rozloučení, což se těžce dotklo mladíkova ega.
Dřívější rozhodnutí zmocnit se jí stůj co stůj bylo tedy nyní ještě posíleno vztekem. O tom, že s Mary nenakládal právě v rukavičkách, svědčí nejen modřiny na její paži, ale také krvácení z oka, které je dle některých historiků jasným důkazem, že utržila několik ran do hlavy. Hallova výpověď tedy potvrzovala všechna dosavadní Bedfordova zjištění. Tedy, že Mary ztratila během násilného útoku ze strany Abrahama Thorntona vědomí a mladý muž, přesvědčen, že je mrtvá, vhodil dívku do vody, kde se utopila. Soudce nepochyboval o tom, že zazní-li tato pravda 17. listopadu v rámci odvolání a podpoří ji dostatečné množství nově zjištěných důkazů, bude Thornton za svůj čin konečně spravedlivě potrestán. Jak marné ovšem byly jeho naděje. Výpověď Omara Halla během tohoto přelíčení vůbec nezazněla a výpovědi nově předvolaných svědků porotce rovněž nepřesvědčily. 24letý muž byl tedy znovu, tentokrát definitivně osvobozen a plamínek naděje, že bude v případě Mary Ashfordové nastolena spravedlnost, tak definitivně zhasl. I tentokrát měli hlavní slovo konexe a peníze Abrahama Thorntona staršího. Sousedé z Castle Bromwiche však o mladíkově vině nepochybovali. Po návratu z vězení žil mladý Abraham dál u svých rodičů, ostrakizován vrstevníky i známými. Když 9. července následujícího roku zemřel na souchotiny jeho otec, vnímali to někteří jako odplatu osudu, jiní zase jako neklamnou známku toho, jak mu synovi prohřešky a starosti s nimi spojené podlomily zdraví. Zajímavé také je, že Abraham nebyl v otcově závěti vůbec uveden a veškerý statkářův majetek byl rozdělen mezi jeho ženu a dceru. Ačkoliv byla Mary Ashfordová mrtvá, její odkaz žil dál. Její mladší bratr Joseph, jemuž bylo v době vraždy pouhých 6 let, pojmenoval po Mary jednu ze svých dcer a tragédii připomínal dlouhá léta též nápis, který nechal na její náhrobní kámen vytesat reverend Booker. To je tedy konec dnešního příběhu. Moc děkuji, že mi zachováváte přízeň i v novém roce. Přeji vám, aby byl pro vás úspěšný, radostný a plný zdraví a spokojenosti a na další cestě za zločiny 19. století se na vás budu moc těšit příště.